Tady šus, já jsem Rubik a vítám z nového videa. V dnešním videu se zareagujeme na video od Fizzyho. Hrál jsem Steel Brainrot v reálném životě. Dokoukejte video až do konce, protože na konci videa zjistíme, jak je možný, že má Fizzy už 3,44 milionu odběratelů. Takže nehoďte like, odběrte se zvonečkem a my jdeme na to. Tohle je Steel Brainrot v reálném životě, takže v tomhle videu uvidíš 10 způsobů, jak ukrást Brainrot, který následně prodáme a zjistíme jeho hodnotu. Takže jestli chceš vidět, komu se to povedlo a měl Brainrot nejdražší, tak sleduj. Uzavřeme sázky, myslím si, že to bude buď Domča, a nebo Anetka. Tak jo, máme tady dnešní první způsob a já věřím. No tak to snad ne. Humníku, brumníku, co jsi to udělal za sebe? Že tohle vyjde. Jak můžete vidět, mám vlastní Brainrot obleček, ještě tenhle klobouček, takže si ho nasadím a jsem takovej dinosaurino bambino. No a Roblox paňáčka musím určitě obalmutit, protože já jsem taky vlastně ten Brainrot postavička, takže tam patřím. Takže doufám. Tak to je fakt strašný. Jakože já nevím, co jsem tady od toho videa jako čekala, ale to je fakt jako strašný. To jako... A pustí, jsem opravdu vzácnej. Tak jo, rovnou můžeme vyrazit. Jo, novej Brainrot, kde se tady bereš? Ahoj, já jsem dinosaurino bambino. Ale Brainrot ti nemluví, takže ty jsi fejkovej Brainrot. Co, ale já potřebuji dovnitř. Ty nemáš ani žádnou hodnotu, já se ti tam nebudu brát. Takže běž, běž si dovnitř. Běž. Tak ale... No nic, to je fakt jako strašný. Ať už tady nevidím. Tak jo lidi, máme tady další způsob a teď jsem si vzal... U mého způsobu byl docela jako rychlý, protože doslova mu to trvalo 1 minutu. Tenhle ten Lucky Block, protože se ho s tím Roblox panáčkem pokusím vytradit, ale on vůbec neví, že tenhle ten Lucky Block je falešný a ze spoda je úplně prázdnej, takže já ho zkusím vyměnit za nějaký vzácný Brainrot. On si veme tenhle ten Lucky Block, já si vemu Brainrot a přitom tam nebude mít vůbec nic, takže ho trošičku skemneme, ale doufám, že to se mnou bude chtít vyměnit, tak to jdeme zkusit. Ahoj kamaráde, koukám, že tady máš krásnou bejsku a já pro tebe mám speciální nabídku. Chtěl bych vyměnit tenhle ten Lucky Block za nějakýho tvýho Brainrota, třeba tu žvejkačku na tom kole. Jo, to je hodně lákavá nabídka. Jo, asi o tom popřemýšlím, počkej. Asi jo, tyjo, beru to. Tak jo, můžeš to mít klidně nějaký secret, tak otevřeš mi bejsku. Otevírám, tak já ti to předávám. Děkuju. A já si ho jdu teda vzít. Dobře. Tohodle teda si jo, vzít. To je on, přesně tak. Děkuju, tak já si ho beru a užij si Lucky Block, čau. Děkuju, ahoj. Super, tyjo, to jsem si přesně představil. Ale tady nic není, to je žádný Lucky Box, takový fakeový Lucky Box Pro. To je třeba nejhorší, jakože já jsem viděla jako dost špatný videí, ale tohle nemám slov. Ahoj Anetko, koukej, co jsem ti přines, ale počkat, co to tady máš? No to jsou nový produkty, no a jsou tady různý sticksy v různých příchutích, například ketchup, kuře anebo hot dog, jsou vážně luxusní, každopádně tady máme i nový Fizzy. Proč Anetka vypadá, že byla na plastické operaci doslova? Podívejte se na ní. A kdybyste je chtěli ochutnat i vy, tak je seženete v nejbližší večerce nebo na stránce fizzyshop.cz. Se budu muset udělat ochutnávku borce. A schválně vám ani nebudu říkat, co to je za příchutě, ale jestli jste je ochutnali, tak to nezapomeňte napsat dolů do komentářů. No to je fakt super, Anetko, rozhodně si pak vezmu, ale teď bych rád věděl, jakou hodnotu má tenhle Brainrot. No tak to musíš otočit. No, co? 400 milionů, jo, tak to mám pěkně vyděláno. Jakoby takhle, já té hře vůbec nerozumím. Já vůbec nehraju Roblox a v životě jsem to nehrála, takže já nevím, jestli to je hodně nebo jako málo v té hře. Myslím si, že dneska všechny rozsekám. Teď jsem na řadě já a teď budete koukat, protože jsem přivlíklej jako instalatér a mám tady i tu izoletku. Takže doufám, že se mi podaří mu něco ukrást, protože budu dělat, že se mu tam něco rozbilo. Takže doufám, že mi otevře bejsku a já mu ukradnu nějakého secret Brainrota, protože Brainroty mám fakt rád. Schválně napište dolů do komentářů, jakýho Brainrota máte nejraději. Já mám rád asi tralala. Tak to je ztracený tohleto. To je naprosto ztracené. Nějakého úplně brutálně secret, takže jdeme na to. Čau kámo, já jsem opravář a zjistil jsem, že ti na bejsce teče voda, ale potřebuji...
Kámo, to bych mu úplně věřila, kdyby za mnou přišel borec a že čau kámo, já jsem opravář, zjistil jsem, že ty tam teče voda. Pomoc, pojď za mnou, pojď. Dobře, jdu. Tak, Jak kde? tak, tady počkej, co? Já jsem zjistil, že jsem zapomněl nářadí, takže musím zpátky, počkej tady, jo? Dobře, počkám tady. Tak. Tak, vezmu si třeba toho. Jo. Cože? Ty mi kradeš moje braindroty! Co ne? No jakoby on by to měl vidět asi přes tu díru tady, ne? What the fuck? To můžeš dovolit! Ne to tam vrať! Nic jsem ti neukradl, jo, dobře. Tak jo, Vrať ho tam a zmiš! Jo, pardon. Běž! Mým dalším způsobem je ten, že jsem se převlíkl jako multimiliardář, ale přijedu tam i ve svém fáru, který je fakt luxusní a zkusím ho podplatit těmahle Robuxama, protože jak je známo, tak Roblox panáčci milujou Robuxy, tak doufám, že se mi to podaří a z jeho bejsky ukradnu nějakýho secret. Doufám, že to zvládnu, tak mi držte palce. Nazdar, kámo, docela ti to sluší, ale podívej se na mě, já jsem docela fečak a podívej se na tohle auto, to je ještě krásnější, ale mohli bychom mezi sebou udělat takovej deal. Já bych ti mohl dát všechny tyhle Robuxy a ty mi dáš všechny tyhle ty Brainrot postavičky. To určitě ne, to ne. Co, to si děláš tak aspoň 3? Ani 3, maximálně jednoho. Jo, dobře, tak jednoho, tak já bych chtěl tamhle toho špioníra Golubíra. A kolik máš těch coinů? No, mám jich docela dost, podívej se, takovou mističky. Jo, možná. Dobře, tak dobře. Jo, tak domluveno. super, tak jo, já si jdu pro něho, jo? Jo, ale opravdu jenom jednoho. Jo, dobře, jednoho. Tak, beru jednoho. Oh, díky, kámo, mám Není fakt za co. radost, čau. Ahoj, já mám taky radost. Anetko, koukej. No čau, Domčo, ty jsi teda pěkně oblík, to máš nějaký kvádr, no ale ty chceš asi vidět, jakou to má hodnotu, co? Jo, a jsem totální bohač, tak doufám, že tohle má hodnotu úplně obrovskou. No, tak se podívej dozadu. Má to 200 milionů, to je docela dobrý. No jako jde to, no, ale furt to není lepší jak Vítě. No to jo, ale příště zkusím ukradnout něco lepšího. Tak lidi, je před námi další způsob a jak si můžete všimnout, pro tenhle budeme potřebovat tuhle krabici, protože já si do ní vlezu a Domča jako kurýr mě tam odveze. No a já si myslím, že by mohl říct Roblox postavičce, že já jsem vzácnej brainrot, ale jelikož budu schovaný v krabici, tak se to nedozví a až se dostanu do vejsky, tak vylezu a nějakej ukradnu. Tak jo, já tam vlezu a Domčo, ty mě zavři. Rozvoz, čus, kámo, asi ti vezu novýho brainrota, ale vůbec nevím, jaký tam je. To já taky nevím, zkusíš to tipnout? No možná tam bude 6-7, to by bylo... Tak, to ne, tohleto. Já taky nevím, zkusíš to tipnout? No možná tam bude 6-7, to by bylo fakt super, tak ho... Kámo, tak to je fakt ale strašný. Takže, jak je možné, že má Fizzy 3,44 milionů odběratelů? Jak je to možné? Jakoby tipnu si, že to bude přes shorts a přes ty jazyky, že už to dělá nějakou dobu ty jazyky, že jo? Kámo, 1,3 milionu odběratelů za posledních 30 dnů. Tady to doslova lidi dělají třeba 10 let, tady to číslo. A on to má za 30 dnů. Jako jen tak prostě. Co to je? Hele, kolik má odběratelů, jo? Za prostě jako týdně, jo? Jak je to možné? Já fakt jako nevím. Jakože jeho výdělky za 30 dnů 77k až 1,2 milionu jakože dolarů. Takže můžou se takhle pohybovat kolem toho, jo. Oni to jako přesně neví, jo. Takže nevíme, jestli to je 77k, jestli to je 54, nebo jestli je to 1,2, že jo, milion. To nevíme. Ale jako what the fuck. Kam to je fakt jako, to je něco neuvěřitelného. Achievementy. Hele, tady ten bych mohla mít za chvíli taky, takže pokud chcete, abych tady to taky měla, tak dejte odběr, plus. Teď mě něco napadlo, myslíte, že tam budu? Podle mě ne. Rudix, podtržítko, jsem tam.
Šumte. Jo. Tak. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, nahoďte like, zvoneček a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau, ahoj.